Doufám, že se usmíváte, protože dnes ten malý potutelný úsměv budeme všichni potřebovat. Jsou někdy v životě věci, o kterých člověk nechce vůbec mluvit a už vůbec na ně nechce myslet, přesto všechno se stávají. Budeme dnes vyprávět příběh, který nenechá možná žádné oko suché, hlavně u žen, ale to k životu zkrátka také patří. Jirka nám napsal příběh svůj, ale vlastně by se dalo říct příběh svého kamaráda, Pavla. Jirko, hezký večer. Jen. Co vás vedlo k rozhodnutí, že vůbec napíšete příběh svého kamaráda? Jelikož on o tom nechce vůbec mluvit, nemůžu ho nějak k tomu donutit, aby se jako rozmluvil ani se mnou, ani s nikým jiným, tak jsem se prostě rozhodl. Že ho přivedete sem. My, když jsme nad tím příběhem, tak jsme si říkali, z jakého úhlu pohledu to vlastně vzít, tak, aby jsme nejtřili věci, které prostě bolí a bolet budou. Ale potom je tam přesně takový to, co jste popsal vy, že ten život musí jít dál a vy jste se rozhodl tak nějak díky svému štěstí, kdybych to řekl do svá do písmena. Vy jste se oženil, že jo? Ano, je to pravda. Jste šťastný? Jsem hodně šťastný. A jste milovaný svojí ženou? Určitě jo. Jaký to je, když kluk s holkou chodí a pak najednou už o ní nemluví jako o své dívce a mluví o ní jako o své ženě? Tak pro mě to vlastně nebyla to žádná změna. Mm-hmm. Já jsem o ní mluvil vlastně od začátku jako o své ženě, protože já jsem věděl, jak to dopadne. Že si ji vezmete. Ano, přesně tak. Bylo to romantický, ta vaše žádost o ruku nebo něco? Nebo... Doufám, že jo. To já vám asi takhle neřeknu, ale... Ale snažil jste se. No, snažil jsem se. Já to teďka říkám jenom z toho důvodu, že vaše žena vás sem vlastně tak nějak doprovodila slovně v tom slova smyslu, že říkala, že děláte dobře, že sem jdete. No, musím říct na druhé straně, Pavel není nadšený, že jste ho sem pozval. To vám říkám na rovinu, ale přišel. To je zase jako to dobrý znamení, že byť se mu to nelíbí, tak asi tuší, co tak budeme... Na jednu stranu jakoby ho chápu. Ale zase na druhou stranu už je potřeba, aby o tom prostě začal mluvit, protože se utápí v tom problému a ono už je to čím dál tím horší. Vlastně, to už je dlouho vlastně, co se to stalo. Je to dlouho, no. A pořád prostě nic. Nemluví. S nikým. Ani se mnou, ani s nikým. Když se to tenkrát stalo, tak já vím, že jste psal, že se přesypal a vlastně potom po troškách se vlastně tak nějak dostal do stavu aspoň takové té běžné činnosti, jakože začal chodit do práce zase. Tak nějak se dával dohromady, no, postupně. Vy jste znali jeho ženu Báru, že jo, určitě? Ano. To, že se ty jejich cesty rozešly, to už je další vlastně taková ta pomyslná ťavka v životě, že vlastně to neustojí dva lidé. Já bych si teďka s váma rád povídal o tom, co se stalo, nevím, jestli je to vhodné, na druhé straně přemýšlím, jestli o tom začít mluvit až ve chvíli, kdy přijde Pavel, protože to se může stát jako úplné tabu téma. Chodili jste dřív, a teď to hodím úplně do jiné doby, jiné roviny, spolu třeba občas aspoň na pivo, nebo jste se nějak vzájemně navštěvovali, nebo jak probíhalo to přátelství? Určitě, tak říkám, jsme byli vlastně nejlepší kamarádi, nebo pořád jsme. A s Pavlem jsme vlastně chodili, dá se říct, každý víkend, každou chvíli, kdy jsme byli spolu, tak na pivo, nebo prostě jenom pokecat na kafe. Jasně. Chodili jsme spolu na fotbal a tak. Trávili jsme spolu hodně času. Jasně. Vy sám se svojí ženou asi plánujete děti. V dubnu se mi má narodit syn. Nám. Už takhle rychle jste to vzal. Tak počkejte, takže to byla romantická svatba, nebo už to bylo za 5 minut 12? Byla to romantická svatba. Byla to romantická svatba a pak hned jste počali dítě. Ano. Dobře. Tak jste rok spolu vlastně. Ano. Takže to tak funguje. Tak to gratuluju. Děkuju. O to těžší bude to téma. Víte o tom? Ano. Právě, že... Tím, že vlastně se mi má narodit syn nám, tak pro mě je to vlastně ještě těžší, protože
je to hrozně krásný ten pocit, když vím vlastně, že se mi má narodit jako syn, že... Že budete táta. Že budu táta, no. Tak vlastně tím horší je to pro mě, že vím, co ten Pavel asi prožívá nebo prožíval. Hmm. A jak se asi cítí teďka, to si nedokážu představit. Já se přiznám, že dneska jsme udělali jednu výjimku. Pavel neslyší to, o čem se tady bavíme teď. Když sem přijde do studia, tak bude vědět, že jste tady, ale budeme pomalu otevírat to, proč jste vlastně napsal. Proto si myslím, že by bylo fajn, alespoň pro všechny, kteří se na nás teďka dívají, pojmenovat ty věci tak, jak jsou. Pavel přišel o svého syna. Stejně tak, jako jeho žena Bára přišla o svého syna. A kromě toho, že malý chlapeček zemřel, tak manželství se rozpadlo. Je to něco, o čem člověk vlastně přemýšlí, až když se to stane, protože si řekne, že spolu bude fakt v tom dobrém a zlém. A já to teďka navazuju na to, co vy jste si slibovali určitě se svojí ženou. Přesně tak. A proto je to téma těžký. A já si myslím, že to je těžký pro vás, protože když člověk se raduje, že se mu narodí dítě a přemýšlí nad tím, co všechno se může stát, tak by se musel jeden zbláznit. To máte pravdu. Takže tady toto se snažte vy vytěsnit. Já teďka myslím jenom na to dobrý, takže... To je dobře. Ale na druhou stranu zase... Máte to v té hlavě, ano, to prostě nejde vygumovat tady ty věci a... Já jsem to říkal na samém začátku, že jsou někdy věci, které člověk prostě ani nechce nikdy slyšet, jako nechce je zažít a přesto se dějí. Jste připravený na to, že Pavel přijde? Určitě. Tak si ho pozveme. Pavle, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Posaďte se. Ale večer. Jste sem nechtěl přijít. Přesto všechno vás jsem pozval, váš nejlepší kamarád a člověk, kterému důvěřujete a který důvěřuje vám. Prožili jste spolu hodně dobrých věcí a hodně špatných věcí. Dobrý. Máte ho rád? Ano, ano. To je můj nejlepší kamarád. Už dlouho. Pavle, asi vám nebudu dlouho zastírat, že jsme tady skrz vás. A Jirkovi to není prostě jedno. Není mu jedno to, jak je jeho kamarád smutný, svým způsobem nevyrovnaný, zamlklý. Byť chodíte do práce, tak z práce jdete domů a zavřete se a jste doma. Už to trvá všechno strašně dlouho. Dlouho, no. Já jsem strašně moc uzavřený do sebe, protože mi umřel syn a nemůžu se z toho nějak dostat. S manželkou jsem se rozvedl, zůstal jsem sám a nevím, je to pořád ve mně, no. Zkoušel jste, nebo uvažoval jste někdy o tom, že byste zašel za nějakým psychologem, protože Jirka vám ho nabízel a vy jste to odmítal. Já jsem to odmítl, no. A proč? Nevím. Se stydíte, že byste šel k psychologovi? Ne, to ne, ale... Prostě jsem teď sám, no. Je mi tak líp. Není vám líp. To si možná namlouváte, ale žádnému člověku nemůže být líp, když je sám. Kdykoliv Jirka se snaží vás kontaktovat tak, abyste šli aspoň na pivo nebo něco takového, tak vždycky se na něco vymluvíte. Jediné, co děláte, tak doma si zacvičíte. Víte, ten dnešní den, to dnešní setkání tady, tak když řeknu větu, že jsme se snažili prolomit ledy, prolomit bránu mlčení a hrozně moc vás k tomu potřebujeme. Tak otázka zní, myslíte si, že nám budete chtít pomoct? A teď myslím nám, Jirku, mě, moje kolegy, lidi, kteří sem teprve přijdou. Určitě.
Jsou věci v životě, které už nikdy nevymažete. Nikdy. To vám asi řekla spousta lidí. To víte vy sám nejlíp. Je ale spousta lidí, kteří vás potřebují. Je spousta otázek, na které neexistují odpovědi. Je spousta vzteků, který nešel úplně ven. A je spousta slz, který jste ještě nevyplakal. Člověk nemusí být vždycky jenom chlap. Chlapy pláčou. To je pravda. Já už jsem se potrápil dost. Co váš život po? Co lásky? Co pokusy o partnerství? O vztah? Neskoušel jsem vůbec nic teď, no. A to, co jste zkoušel, to vlastně prošumělo vaším životem, že to ani nevíte. Proč odháníte lidi kolem sebe? Netuším vůbec. Jirko, když kamarád chce pomáhat kamarádovi, co ho napadne jako první? Seznámit ho s někým? Zavést ho do společnosti? Každopádně to je to první. Když je vlastně zamlklej, s nikým nechce mluvit, tak se ho snažit rozmluvit aspoň ve společnosti, kde ho někdo nezná nebo nikdo nezná, aby se zkusil aspoň trošku rozmluvit. Aby nikdo nemluvil o těch věcech, které se staly. Přesně tak. Stejně se to nedařilo a když se to podařilo, tak víte, že narážím teďka na jednu dámu, když to řeknu takhle, která nějakou dobu byla součástí Pavla, tak stejně se to ukázalo jako prázdný, protože ty schůzky by se daly spočítat na jedné ruce. Je to tak? To se stává, no. Stává, já vím, že se to stává. Ono to k tomu životu prostě patří, jo, ale... Když řeknu jméno Věra, asi víte, o kom mluvím. Určitě. A vy vlastně ani pořádně nevíte, jaký ten vztah byl nebo nebyl. Jako Věra chtěla, jako snažila se hodně, ale já jsem to odmítal furt. Víte, že vás měla ráda? Vím. A víte, že teprve dneska se dozvídá, co všechno se stalo? Víte. Teď už jo. Proč jste jí to třeba neřekl? Já jsem s nikým o tom vůbec nemluvil. Prostě já jsem se uzavřel do sebe a... Ale víte, jak to je, že když člověk o těch věcech nemluví, tak je to daleko, daleko horší. Já vím, že teďka se trápíte, protože vás trápím já, protože o tom mluvím. Já jsem sem ani nechtěl přijít, ale jelikož Jirka je můj nejlepší kamarád, tak jsem to udělal jenom kvůli němu. Vím, že mi chce pomoct a strašně si toho moc vážím. Teď jste řekl takovou větu, že jste to udělal kvůli němu. A já vám to malinko opravím. Vy jste to udělal i kvůli sobě. Prostě jste tady, protože jste chtěl. Pavle, zkuste mi říct, jaký byl malej Pája. Suprovej, hodnej, srdečnej. Já ho sem pomluvám, ale já se o tom nechci bavit. Přesto všechno existují vzpomínky, existují fotky, existují videa. Máte je nejen vy, ale má je taky vaše žena, byť bývalá. Teď ho máte pořád před očima. Mám. Pořád ho máte na klíně, tak jak na fotkách. Víte, co se říkává? Že když
o dětech, o lidech, kteří museli odejít, mluvíte, tak je to znamení toho, že na ně nikdy nezapomenete. To ne, no. A když o nich nemluvíte, tak se snažíte zapomenout. Myslím, že to by byla škoda. Já vím, že vám je teď nepříjemně. Na druhé straně vám slibuju, že uděláme všechno pro to, aby vám bylo fajn. Já si toho moc vážím. Abyste za sebe dostal některé věci, které z vás prostě nejdou. Musíte mě omluvit, že s váma mluvím tak, jak s váma mluvím, ale je to prostě důležité. Jedno překvapení jsme vám připravili a to přijde za chvíli. Myslím si, že vlastně svým způsobem dneska ji uvidíte moc rád. Schválně říkám jí. Protože přijde Věra. Ta, která vám byla na blízku, která vás chtěla pochopit a vlastně nechápala až de facto do této chvíle, proč jste byl takový, jaký jste byl. Ona o vás vždycky říkala, strašně hezký, milej chlap, hrozně jemný, ale tichej. Nikam nechtěl chodit, tak chodila ona za vámi. Pozveme si ji? Určitě. Jo? Nevadí vám to? Ne. Není to poslední překvapení. Věro, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. To je hezký. Věro, já se omlouvám za to, co jste všechno slyšela, co jste poslouchala, ale my jsme to jinak neuměli udělat. No jo, kdyby mi to řekl, tak bych asi našla nějaké pochopení, ale... Nebo cestu. Nebo cestu. Člověk se snaží a chce, aby to prostě klapalo, ale prostě uzavřený a jak ho tady vidím po takové době, se asi nic nezměnilo pořád. Co váš život? Já se mám krásně. Co to je krásně? Tak mám přítele, rozumíme si, povídáme si, chodíme pořád někam. A prostě pořád někde venku a se nedá srovnat s Pájou, s Pavlem. To prostě... Já si myslím, že je zvyklý na jméno Pája. No. My jsme si vás nepozvali proto, aby jsme otrápili. My jsme si vás pozvali proto, aby věděl, že má kolem sebe dobrý lidi a že má kolem sebe lidi, kterým mu na něm záleží. To, že člověk zůstane minulostí, co se týká vztahu, neznamená, že nemůže zůstat přítel a kamarád. A když se vrátím zpátky k Jirkovi, tak vidíte, že mu nejste jedno. Jste tady. Po tolika letech mlčení, jako to je prostě už úctyhodný. Jenom to, že už jsem přišel, tak to je velký pokrok. Když vezmu váš život, když vezmu všechny ty plány, tak ono je to teďka vlastně hezký, jak se to přeložilo na tu druhou kolej k vašemu kamarádovi. Jirka se oženil. Jirka čeká svého prvního potomka. A když se tak na vás dívám, tak jste oba dva stejně mladí. Třeba si pořídí další dítě a pak další. Nevím, jak to máte se ženou naplánováno. Určitě plánujeme víc dětí. A když se podívám, Pavle, na vás, tak přece nezůstanete sám. To určitě ne. Jste hezký chlap, určitě chcete mít děti. To určitě no. Určitě jste i s Bárou plánovali víc dětí. To je pravda. Proč vy vůbec s Bárou nemluvíte? Ona s váma vysní? Jak jsem řekl, prostě od doby, co umřel malinký Pája, tak prostě nám to neklapalo. No. Hádali jsme se a prostě nešlo to už dál. Proč jste se hádali?
Já jsem to psychicky špatně zvládal všechno, no. Jste jí to vyčítal? Sobě jsem si to vyčítal. A malej Pája byl nemocný, chápete? Byl, no. To se nestala žádná chyba. Teď od svého prvního roku byl nemocný. Já vím, že maminka s tátou si přejí, aby se všechno zlomilo, aby se to uzdravilo. Někdy to prostě vyjde, někdy bohužel nevyjde. Jste neskoušeli s Bárou táhnout tu tíhu toho osudu spolu? Zkoušeli jsme to, ale... Bára říkala, že jste vůbec neplakal, že jste byl vzteklej, že jste přestal mluvit. Takže jsem si dával vinu, no. Za co? Že se vůbec narodil. To jste si dával vinu. Taky. To neovlivníte. Narodil se malej kluk, který byl úplně zdravý. Jasný, no. Nad tím nemůžete takhle přemýšlet. Přemýšlel jste někdy o tom, že byste šel s Bárou na kafe? Že byste svoji bývalou ženu pozval znovu? Přemýšlel. Proč jste to neudělal? Neměl jsem k tomu sílu. Jste se bál, že vás odmítne? Taky. A mě, já jsem vlastně poslední tu dobu, co jsem umřel Pája, tak jsem na nic byl strašně zlej. Takže vám potom přestala odpovídat na zprávy? Přestala zvedat telefony? Ano. A teď o jejím životě vůbec nic nevíte? Ne. Tak je to vzájemný, ona o vašem taky nic. Když jsme vyslovili přání, aby sem přišla, tak řekla razantní ne. Že na to, aby lidi probírali takové věci, které se jim staly, tak na to musí dozrát čas a musí se potkat někde jinde. Zkoušel to Jirka, zkoušeli jsme to my. Co byste jí řekl jako první, kdybyste jí potkal? No asi to, že jí miluješ, ne? Pořád. Já to prostě v našem vztahu vždycky cítila. Fakt? To, že prostě to tam tak jako neklapalo. Já furt za ním chodila, furt se snažila. Pořád. Celý rok. Ale ta láska mezi náma tam nikdy neproběhla. Ta jiskra, co jsem chtěla cítit nebo vidět, tak vůbec nic takového nebylo. Takže tam byla jenom přítomnost. Přesně tak. A já jsem pak věděla, že prostě... Že ji asi pořád miluje. A když jsem mu po roce řekla, po roce mýho snažení, jsem mu řekla, tak co, zůstaneme spolu nebo se rozejdeme, chceš rozchod. Tak souhlasil s rozchodem. Jen tak? Jako... Jen tak. Prostě skončil a zase, jako kdyby mu to bylo jedno, jako kdyby to tak jako vyšumělo. Kdyby ses mi aspoň snažil nějakým způsobem naznačit, co se stalo v tvém životě, ty jsi prostě o tom nemluvil. O Jirkovi jsem se taky dozvěděla, že máš nejlepšího kámoše až po nějaký době. Jo, pořád práce, domů, spát, občas si mi napsal. Když už něco, tak jsem měla přijít já, ty jsi nikam jít nechtěl. Prostě, co? Ani nechápu, jak jsem mohla to rok vydržet. No, ale... rok uteče strašně rychle, to je zase věc, která v tom životě a v dnešní době obzvlášť. Jste držela takovýho bobříka mlčení. Co když vám řeknu, že přes to všechno, co se nám nepodařilo, tak se nám něco nakonec podařilo? Co když vám řeknu, že Bára je tady? Jste rád nebo nejste rád? Jsem rád.
A bojíte se, nebo se nebojíte? Malinko se bojím. Tak já vám teď řeknu úplně s klidným a čistým svědomím, že Bára se bojí hrozně moc. Nějaký pátek jste se neviděli. A se to počítá vlastně na roky. Jsem zvědavý, jaké bude to vaše setkání. Jestli si podáte aspoň ruku, jestli si dáte pusu, nebo jestli se budete tvářit jako dva cizí lidé. Ona je žena. Vy musíte být za chlapa. Vy musíte být ta opora. Můžu ji zavolat? Báro, prosím. Já vás zdravím, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Jste hodná, že jste přišla. Děkuji. Řekl bych, že už bylo na čase. No, možná jo, ale nevím, jestli je úplně nejlepší nápad to řešit takhle v televizi. Není to dobrý nápad. Není, ono jako... Není to dobrý nápad, na druhé straně to, že jste součástí Báru, to už je ne Jirkova chyba, ale to už je to naše. Že jsme prostě chtěli udělat ještě něco navíc. Třeba i to je cesta. Když to nešlo tolik let předtím, třeba... Třeba to půjde. Víte, ono... Kdybychom mu dali jenom vaše nový telefonní číslo, kdybychom to prostě udělali nějakým takovým způsobem, kdo ví, jestli byste zvedla ten telefon? Kdo ví, jestli byste odepsala na tu SMSku? Na druhé straně, kdo ví, jestli by Pavel vůbec napsal, jestli by zavolal? Víte, co je zvláštní? A teď budu hodně upřímný. Že když člověk poslouchá Pavla, tak je to jako přes kopírák, když poslouchá vás. A když posloucháme vás, tak se to vlastně fakt úplně potkává s Pavlem. Jste dvě hromádky neštěstí. Pravda. Já tomu rozumím. Neumím se vžít do situace, která se vám stala. To říkám za sebe. Ale rozumím tomu, co se odehrává v takové situaci u člověka. Ono je to těžké, jako... Vlastně dívat se na to, když vám vlastní dítě takhle malinký, nevinný a bezbranný prostě odchází před očima. Vy mu nemůžete pomoct. A když hledáte jako u toho partnera prostě svoji podporu. A on jenom stojí a prostě nic neříká a mlčí a máte pocit, že jste na to sám. Tak se to ve vás hromadí a máte pocit, že vlastně i svoje okolí touhle bolestí prostě obtěžuje. Takže vlastně jste jako přívažek, že jste prostě něco navíc, tak to prostě zavřete do sebe. A nechcete o tom mluvit. Nechcete to prostě ani popisovat, ani prostě znovu si vlastně vybavovat tu bolest. Vy prostě uzavřete na nějakém místě hluboko a modlíte se, aby už třeba někdy nevyšla. Jenže to není možné. Kor při smrti takhle malýho šikovnýho dítěte. Jistě není jen tak. Mně to je líto a v těchto věcech je bohužel život nespravedlivý. To jste si asi řekla mockrát a neříkám vám žádnou novinu. To vůbec. A vidíte sama, že ani po tolika letech to prostě nepřejde. Já si myslím, že tohle bude bolet do konce života. Možná trochu míň, ale... Ta bolest zůstane už člověku navždy. Byť má třeba hezké vzpomínky nebo prostě cokoliv, ale ta bolest, ta nespravedlnost s tím, a já jsem ještě taková prostě povaha, že s těmahle věcma se vyrovnávám snad nejhůř, no. Takže proto. Přesto všechno ten váš rozchod, rozvod vlastně nebyl vůbec hezký. Do to nebyl, bylo to hodně divoké. Troufám si říct chvílem až prosté, ale myslím si, že to bylo prostě z důvodu, kdy vlastně po Pájově smrti se prostě v nás obou nahromadila prostě výčitky svědomí, výčitky vůči tomu druhému, že prostě vzájemně jsme nebyli schopni si pomoct,
bolest, vztek. Řekla bych možná, až do agrese to mohlo přicházet, do nenávisti, a já už jsem v tu chvíli nevěděla prostě jiné východisko, měla jsem permanentně černo před očima. Říkám, dobrá, tak se rozvedeme, půjdeme každý svou cestou a zkusíme to každý prostě řešit sám, protože spolu to evidentně nezvládáme. Ale každý sám to taky nezvládáte. Já jsem se ze začátku snažila vyhledat odbornou pomoc, ale měla jsem pocit, že i pro ty doktory jsem vlastně přívažek, že prostě jenom klepali něco do počítače, napsali mi nějaké antidepresiva, to bylo všechno. Když jsem požadovala prostě skupinovou terapii nebo prostě něco, kde bych se mohla fakt vypovídat té bolesti, ne, to vás přejde, to zvládnete sama. Taky fajn. Napadlo vás někdy jít spolu? Já jsem ze začátku tyhle návrhy měla. Pavel mi to bohužel všechno odmítal, že on prostě není blázen, že on prostě to ne, že to zvládneme sami. No a vlastně, když jsem viděla i tenhle ten postoj jeho, tak prostě už se potom znova zlomilo něco ve mně. Říkám, tak proč já bych se měla snažit? Rozumím tomu. No a vidíte, dneska jste tady, díky Jirkovi jste tady. Děkuji. Jirka sám sbíral odvahu, jestli vůbec přijít, nepřijít, jestli ten svůj příběh nakonec zveřejnit. Má podporu své ženy, která říkala, jdi do toho, a my jsme ho v tom utvrdili. To tě přeju, opravdu. Musím říct, že Věra pro vás asi není úplně příjemným člověkem, který tady sedí, ale ten jejich vztah vlastně nebyl ani pořádně vztah. To vám jenom chci říct, že to byla taková, promiňte, že to řeknu tak hloupě, ale přátelská výpomoc, nebo já asi nevím, tak. Jak tak to... Tak jsem si občas taky přišla, no. Jako úplně nadšení to ve mně nezbuzuje, na druhou stranu člověk asi nedokáže být pořád úplně sám, i když jak tady slečna popisovala, tak to prostě proplulo. Hele, ono, já, víte, nejsem mužka, nebyl jsem při tom, když se setkávali, ale podle toho, co Věrka i říkala kolegům, no. Tak... kolikrát přišla, udělala večeři, udělala romantický večer a zjistila, že Pavel spí, takže to je... Promiňte, že to říkám tak, jak to je, ale... V pořádku. A tak se zase zbalila a odešla. Tak... Bylo to tak, no? Já se na jednu stranu nedivím. Na druhou stranu možná, kdyby řekl o tom problému, jaký má, s čím se trápí a prostě proč se vlastně chová takhle, tak ho třeba mohla taky přesvědčit k nějaký pomoci. Já říkám, já jsem se o to nějakou dobu snažila. Marně. Máro, a co váš život? Já jsem sama a mám akorát pár přátel, kteří o tomhle tom vědí a taky se mě snaží zlomit k novém, jakoby k nové návštěvě nějakého odborníka. Uvažuju nad tím. Taky chtějí, abyste se seznámila. Prosím? Taky chtějí, abyste se seznámila s někým a vy to nechcete. Ne, nenutí mě do toho, netlačí mě do toho. Ne, oni... A vy se nechcete zamilovat? Já asi zamilovaná pořád jsem. A víte, že jsem to chtěl slyšet, proto jsem to řekl. Asi nemusím chodit kolem horký kaše, že ne? Ne, já jsem do Pavla prostě pořád zamilovaná, i když se stalo prostě všechno. Mám to sami, takhle to cítím. Prostě i to všechno, co se stalo. Proč to nedokážete říct jeden druhým? Proč v tom trápení, který prostě prožíváte, tak proč se nesejdete? Teď tady jste se objali, dali jste si pusu, jak... Já nevím, třeba jsem se toho kroku bála vnitřně, nebo... Ale proč? Já nevím. Rozumíte, že jedna ta fáze, která je ten prvotní šok, to všechno je za váma. Já neříkám, že to přebolelo, vůbec ne. Ale když půjdete spolu s těma vzpomínkama, s tím vším, co jste spolu zažili, a budete společně plánovat budoucnost, tak i to může být prostě schůdná cesta, abyste se přesto dostali. Já nechci říct krutou pravdu, že nejste první ani poslední, kterým se něco podobného stalo. Ale my, když jsme se radili s kamarády psychologi, nebo když jsem se díval do statistik, tak je to až děsivý. Já vím. Já vím, o tomhle vím. A jste mladí. Mladí, hezcí, vlastně i hodní lidi.
kteří se akorát zabejčili a nenechali si pomoct. Jo, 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 ale vůči sobě, vůči všem. Vy si myslíte oba dva prostě, že o tom nebudete mluvit, takže to vlastně nebude, ale takhle to přece není. Já vím, že jsem trápil vašeho muže, teda když o něm budu mluvit jako o muži, je to váš muž. Je? Je to prostě tak, ale on sám ví, jak fungují jeho vzpomínky. Teď Jirka sám popisoval, jak má prostě fotky svýho syna vystavený s vámi prostě v pokoji. Schválně jsem mluvil o té fotce, kdy ho máte na klíně, teď ta velká fotka, kterou máte v pokoji. To mám pořád, no. A u vás nikdo nebyl, ale myslím si, že to bude na stejno. Já mám všude fotky z porodnice hlavně. I když byl Pavel u porodu a byl nestrašně velkou oporou, i potom. A jak se snažil pomáhat a prostě všechno. Musím říct, že jste udělal dobře. Já si taky myslím. Můžete na sebe být pyšnej. No mě, aby jim to vydrželo. Já si teda... myslím, že oni musí říct, jestli spolu půjdou na kafe, jestli... Já bych to chtěl zkusit, Váro. Já bych to chtěla taky zkusit, ale jsem určitě pro, abychom prostě opravdu navštívili nějakého odborníka, buď terapeuta, nebo kohokoliv, který nám s tímhle pomůže, donutí nás o tom mluvit a prostě aspoň částečně tuhle kapitolu našeho života uzavřít. S tím souhlasím. Pak půjdu velice ráda. Věříte, že mám radost? I přes ten smutný patos, tak mám radost. Jste teďka řekla takovou hezkou větu, jako že by se uzavřela jedna kapitola. Ona se nemusí úplně uzavřít, ale budete žít s tím pocitem, že to byl začátek něčeho, co... Já jsem to myslela tak jako by toho škaredýho, jako tak. Fakt toho škaredýho prostě všechno a že teď už by se... Ne, zapomenout, to nejde. To ale ne, to nikdo ani nechce. Jakoby odsunout to trochu a zkusit jako znova a nově a hezčejc. Tak jsem to myslela. Můžu mít jednu osobní otázku? Prosím. Já vím, že vy jste zůstala ve vašem bytě. Ano. A Pavel se odstěhoval. Ano. Dokážete si představit, že mu nabídnete, aby se vrátil domů? Po nějakém čase určitě. Určitě to nebude ze dne na den a určitě ani ne z týdne na týden, ale pokud zvládneme, jak spolu komunikovat, tak práci s odborníky, tak nevidím žádný problém, proč bychom se nemohli třeba i znova vzít. To jste teďka řekla rychleji, než jsem se vůbec zeptal a já jsem si říkal, že se vás nezeptám, protože to bude netaktní. Vy jste opravdu zamilovaná celou dobu. Ano. A vy? No. Hodně, moc. Víte, co jsem vám říkal na začátku, když jste přišel? Že i chlapi musí plakat. Musíte přiznat své ženě, že od té chvíle neukápla ani slza. Vy byste ho měla donutit, aby se vyplakal. Pokusím se. Přihorším mu nakrájím cibuli pod nos. Pokud se do toho vsune alespoň tato část černého humoru, tak už je to na dobré cestě a můžu se usmívat i já. Báro, já si myslím, že nakonec jste ráda, že jste přišla. Po počáteční nervozitě a velikém bloku máte pravdu. Hodně ráda. Já jsem rád, že jste tady. Já jsem rád, že jste otevřela oči jednomu pánovi a že jste nedala takovýto gvinde pomyslný tady tomu pánovi za to, že vás jsem pozval. Báro, hodně dobrého, hodně štěstí. Děkuji vám. Pavle, vám tak. Děkuji moc. Hodně dobrýho. Tak vy buďte šťastná. Děkuji moc. A vám děkuji. V dubnu, ať to všechno dobře dopadne. Pozdravujte ženu. Je báječná. Tak teď už po těch slzách asi ten úsměv na tváři. Souhlasíte? Já si myslím, že tady to všechno dopadne dobře a když se naplní všechno to, co Bára má ve své hlavě a jaká má přání, tak by to mohlo fungovat. A pokud máte nějakou bolístku na srdci, tak věřte tomu, že ta tam asi zůstane, ale na druhé straně řeknu to klišé. Život musí jít dál. Mějte se hezky.